Zdarec lidi, já jsem Newman a vítám vás tady u takový jednorázovky, nebo jestli budete chtít a naházíte tomuhle videu raketu lajků, tak z toho klidně udělám sérii. A jak už jste poznali, zahrajem si Akinátora, jo. Dámy a pánové, všichni tvrdí, jak je to těžký, jak ten Akinátor prostě úplně uhodne všechno, co si myslíte a že prostě úplně všechno ví. Každopádně já si myslím, že to je blbost, že prostě nemůže uhodnout úplně všechno. Aspoň na jednom ho dostanu, určitě. Každopádně připravil jsem si, dejme tomu, 3 lidi, který budu hádat, plus sebe, zkusím, jestli náhodou, ale to by neměl uhodnout v žádném případě, protože je blbost, aby uhodnul mě, to je absolutní krávovina, takže na tom ho určitě dostanu. No a budu hádat vlastně 2 hudebníky a 1 pedofila, nedělal si srandu, pedofila úplně ne, ale no, vy poznáte. No jinak, když u tohohle videa hodíte 10 lajků a do komentářů napíšete nějaký jména, který bych mohl hádat, tak vám klidně natočím i druhý díl. No a já už to nebudu dál okecávat a jdeme na to, jo. Takže koho budeme hádat? Určitě postavy, to je jasný. Takže první otázka zní, jestli je naše postava reálná. No samozřejmě, že je, tak jako jestli by nebyla, tak by to bylo úplně divný, že bych jí vůbec hádal. Je moje postava žena? No není postava žena. Je to youtuber, jakože má YouTube kanál, ale je to zpěvák, takže ne, nebo respektive DJ, takže ne, není to youtuber. Je tvoje postava starší jak 35 let? No samozřejmě. Žije v Americe? Nežije v Americe. Je mrtvej? Není mrtvej. Je politik? Není politik. Je to sportovec? Není to sportovec. Je to herec? No není to herec. Je to někdo z tvý rodiny? Není. Je tvoje postava spojená s hudbou? No, mám pocit, že už začíná trošku tušit, ale ano. Je Evropan? Dáme pánové, teď si myslím, jste, ale myslím, že jo, je. Hraje v rockový kapele? No tak to těžko, že jo, hraje Italio Dance, že jo, nebo Ital Dance, takže jako... Těžko. Je starší 50 let, mám pocit, že mu je 53, ale úplně nechci kecat. Je to Angličan? Není. Přežil apokalypsu? No, jako by možná jo, ale co já vím, asi ne. Není ze Srbska, není to muslim, není, nežije, je... A kurva. No, hele, už zkouší, už možná tuší, že je to z Itálie, jasně, že jo. Jakoby on působí v té severozápadní Itálii, pokud se nemýlím. A není to operní zpěvák. A jako zpěvák spíš DJ, ale může být zpěvák, klidně. Haha, hele, poprvé mu to nevyšlo, takže hele, vypadá to, že neví. Takže tenhle tento určitě není, toho ani neznám, to vůbec netuším, kdo je. Můžeme pokračovat, jasně, že můžeme pokračovat. Je rozvedený, tyvo, tak to nevím, hele, až tak ho úplně zmapovaný ho nemám. No nežije v Japonsku, že jo? Tyho, jo, je to kouzelník s gramofonovejma deskama, to ti říkáme. Pochybuju o tom, že je slepej, ty vole, kdyby byl slepej, tak nedává takový pecky, jak to není. Nevím, ale myslím si, že má děti, úplně si nejsem jistý, je to rocková hvězda, není, je to DJ a kurva. Jak se ptá, ne, je tvoje charakter myšně, tak není, že jo. Does your character record video in English, ty vole, nevím. Bílý vlasy, no mám pocit, že už jo, ale on je holohlavej, že jo, takže nehraje v kapele. House music, jo. Ty vole, to je zmrt. Hej, ne, on to uhod. Sakra, to si děláte prdel, ne? No jo, no. Tak 1-0 pro Akinátora, dobře, no. Dobře, tak jednou mě porazil, ale tak však nemůže uhodnout všechno, ne? No, tak půjdem hádat dalšího teda, no, když teda jako mě takhle rozdrtil ten buzerant. Ach jo, to je dobrý začátek, úplně jsem si myslel, že to nedá, ale tak Agostino je poměrně známý, takže kdo by ho nedal. Jako druhýho dám asi Vlčka, zkusíme, protože toho by podle mě uhodnout neměl. Je spojený s hudbou, není. Je starší 30 let, není. Je to youtuber, ano. Je to gamer, nevím, asi ne, mám pocit. Natáčí videa v angličtině, ne, nenatáčí. Jak tě vůbec může napadnout se mě zeptat, jestli používá ventilátor jako zbraň? Jestli tomu rozumím správně, ale prostě. Já bych možná věřil tomu, že jo, cože, jestli má tyrkysový vlasy, ty vole, i když už jenom to by mu chybilo. Je spojený s prankama, už možná tuší, jo, je spojený s prankama. Je to mimozemšťan, jo, je, žije v Bratislavě, nežije v Bratislavě. Je spojený s nervkama, ty vole, ne, není to fyzi, brácho, fakt, ty vole, tenhle odpad fakt ne, ty jo. I když ono Vlček, no, to je jedno a to samý skoro. Má kočku, jo, možná nějakou 13 letou.
Hej, to si děláš prdel, on ho dá na první dobrou. Já ne, fakt tohle nebudu komentovat, jak to, že je možný, že prostě on to dá prostě na první dobrou. To si děláte prdel, to prostě není možný, ne? A jo, je to Vlček, prostě, co s tím mám dělat, jako fejkovat to nebudu, že jo, prostě jako ty vole, ale... Jako 2-0 pro Akinátora, hej, tak to ne. No, tak to jsem v prdeli, že jo, protože to toho třetího úhodne 100% taky, že jo. Uvidíme, jestli ho úhodne na první dobrou nebo ne. Je to youtuber, není to youtuber. Je spojený s hudbou, ano. Je starší 35, ano, není mrtvej. Má dlouhý vlasy, no, nemá skoro žádný vlas. Já když dneska natáčím video, tak je 16.6., jo, dámy a pánové, takže vlastně za 2 dny má narozeniny. Takže to je zrovna autentický. Je z České republiky, ano. Jako bylo by to prdel, kdyby hrál. On hrál v jailbreaku v Robloxu, ne. Hraje v rockový skupině. Jakoby nehraje, ale ano, trefil jsi to. Má světlý vlasy, ty vole, nemá žádný vlasy, ale teoreticky jo. Má meč, ty vole, nevím, asi ne. Možná, že teďka, když dám jo, tak on ho uhodne, ale... Uvidíme. Je z Bangladeš? Není, když se mě... Tak a dost. Jako to je 3-0 pro něj, protože uhodnul i tohodle. Fakt bez legrace jsem si myslel Faránka. Jako to si děláš srandu, to prostě ale... Jak on prostě na první dobrou hnedka prostě ví, že to je Faránek, ne? Jako jak ten Akinátor funguje, můžete mi to sakra někdo prozradit, protože to normálně není možný, jo, jako jo, je to Faránek, jo, ale prostě... No tak nakonec ho přece musím rozsekat, když budu hádat sám sebe, ne? Tohle neuhodne, na to nemá. Na to fakt nemá, aby uhodl nějakýho... Newmana tamhle z YouTube, co má pár odběratelů, co tady zkouší si hrát Akinátora, tak uvidíme, dámy a pánové, jo. Jakože, ale jo, dáme ano, protože hraju Minecraft, takže to budeme počítat tak. Natáčím videa v angličtině, nenatáčím v angličtině. Černý vlasy ne, mám tmavě hnědý. Měl jsem tmavě hnědý, teď mám předivý. Dělám si srandu, ale každopádně už mi šednu vlasy. A to není vůbec sranda, tohle to dáme, pánové. Roblox gamer ne, protože v podstatě nevím, co je Roblox. Dámy a pánové, ono se to asi zaklo, nebo já nevím. Zalagoval jsem Akinátora, tyjo, ne, jo, zalagoval jsem Akinátora, dámy a pánové, protože všechno ostatní mi funguje, ale Akinátor absolutně seknutej. Úplně jeho mozek se zatavil, zatavil jsem Akinátorovi mozek prostě úplně důkladně. No, jako, já tady na něco kliknu, to trvá úplně strašně dlouho, ale přitom úplně všechno ostatní mi tady jede. Nejsem spojený s Japkem v žádném případě a nežiju z Nového Zélandu, nejsem holka. Cupcakey, tyhle, to bych si dal. Ne, já jsem měl dát, jo, to je v podstatě jedno. Mám zlatý vlasy, hele kámo, fakt nemám zlatý vlasy. Minecraft videos, zatím ne, takže dáme don't know. V žádném případě. No žiju ale v České republice. A nějaký vítá vůbec, kámo, nevíš, tutu, seš úplně vedle, tak já jdu pokračovat teda, jo. Zpívá Really Like You? Ne, nespívám. Jestli dělám parodie, no, možná tak parodie sám na sebe, ale dejme tomu, nedělám parodie. Je to gamer? Ano, jsem gamer. Jsem gambler, kámo, úplně největší, tyjo, představ si. Ne, opravdu jsem netancoval s Michaelem Jacksonem. Nedělám videa z Fortniteu, nejsem vloger, nehraju Roblox, tyjo. Nakashi. No, jako kdybych byl tak slavný jako Nakashi. Kámo, asi bych si jináč pískal, ale ne, nevíš, bráško, vůbec netušíš. Má přes 400 tisíc odběratelů, nemám přes 400 tisíc odběratelů, ačkoliv tyjo, jako to číslo zní zajímavě, vůbec by jsem se nezlobil. Ví tvoje postava, tvoje jméno, ano. Je z tvojí rodiny, ano. Does your character work, nepracuju s jídlem. Tak ale to není možný, dámy a pánové, jak to, že prostě on? Tak jo, prostě no. Hele, tohle jsem v životě neviděl. Jak můžete mi to vysvětlit? Ne. Ano. Dobře, tak já to začnu brát úplně jináč, jo. Jakože prostě já to nejsem já. Jakože mě hádá někdo jiný, protože takhle on to prostě uhodne. To je prostě jasný, že on prostě bude vědět, že to jsem já. Že prostě bude hádat, jakože to seš ty, jakože prostě rozumíte mi. Já zkusím teda hádat, jako kdybyste mě hádali třeba vy například. Nevím. Je z České republiky. Nenatáčel jsem s gamerem, nehraju minihry, nehraju Pokémon hry. Jak změnil velikost, jako úplně, jako že bych se roztáhl najednou, ne úplně. Toj, co to je? Já to ani nedokážu přečíst.
A já mám dost. Já mám dost. No to ne. Name? Fajn, já ti to prozradím, kdo to je. Chceš to říct? Tak to abych tam dal asi odkaz na můj kanál, teda v tom případě ne, když tam chci nějakou když tam chci nějaký popisek, dáme, pánové. No já si myslím, že takhle by to asi stačilo jim tam takhle ten popisek nechat. A dáme jim to poslat, dáme, pánové, a uvidíme, co se stane. Ale každopádně, já jsem porazil Akinátora, sice teda, abych pravdu řekl, tak 4x on mě dal, teda no, tak jako, OK. Ale jednou jsem ho dal. Fakt jako jednou jsem ho dal, dámy a pánové. Jednou jsem porazil Akinátora, tyjo, já tomu sám nevěřím. No a to by bylo z tohohle Akinátora všechno. A jak jsem říkal na začátku videa, házejte lajky nebo komentáře, odběry, fakt budu mega rád. A já se na vás budu těšit u dalšího videjka, takže zatím ahoj.